My jsme vytvořili výborné fotbalové mužstvo, ale i charakterově. Ty hráči drželi při sobě, nemůžu si pomoct, ale mě to připomíná mužstvo současný Leicester. Sezóna 1999-2000 přinesla pohádkový příběh Baníku Ratíškovice. Druholigový celek ze 4000ové vesnice na Hodonínsku postoupil až do finále. Na cestě za sebou nechal favorizované Drnovice, Blšany, Plzeň i Vítkovice. V zápase o cenou trofej se svěřenci Vlastimila Paličky na Strahově postavili proti Slovanu Liberec. Favoritem byl Liberec jednoznačně, takže moji svěřenci nemuseli být vůbec nervózní. Outsider se srdnatě bil o účast v pohárové Evropě a výsledek byl dlouho na váškách. Severočeši si nakonec díky dvěma trefám Argentince Leandra Lazára vytvořili po hodině hry dvougólový náskok. V závěru sice snížil zkušený Richard Hrotek na 1-2, ale nakonec to nestačilo. Navzdory porážce dosáhli Ratíškovice historického úspěchu. Fotbal je týmový sport a taková ta pokora, soudržnost a to, že jeden zaskočí za druhého v tom týmu, tam to musím cítit a tam v těch Ratíškovicích to tak bylo. Já tomu říkám malé Nagano, protože celá vesnice byla na nohou, proběhl tam průvod lidí, dětí s transparenty, potom jsme byli oslavováni na balkoně místního obecního úřadu, samozřejmě nás přijal starosta a tak dále, takže potom vám vlastně dojde, že jste dokázali něco, co třeba nikdo nečekal, ani my, jako, a bylo to příjemné. Tady ta v té levé ruce, tak to je medaile, kterou bych nejradši neměl v ruce dnes, protože kdybych ji neměl, tak bych měl v ruce zlatou za to, že jsme porazili Liberec ve finále.